Michal Hojer v modrém rohu 18 vítězství, 13 porážek a 27 let a proti němu Adam Herchl 7 vítězství, 6 porážek a 24 let pod trenérem Andrejem Mičaníkem CB Eš Perunžim. Michal Knedla Hojer. Bratislavského Hanu Manžimu. Zápas je vypsán podle pravidel K1 na 3 kola po 3 minutách. Tvrdé low-kicky, tedy low-kicky od Hojera. A zápětí dobré koleno, nicméně by tam asi podle pravidel K1 nemělo být to koleno v takovémhle klinči. Ty pravidla se dají upravovat podle toho, jak se borci dohodnou. Ale naražené koleno už K1 dávno, dávno nemá co dělat. Bohužel, ale tak to je. Slyšíte, jak tam trenéři dávají rady Adamu Herchlovi, aby neluftoval, aby nedával zbytečně moc úderu do vzduchu. Je jasné, že to hodně vyčerpává, přeci jenom 3x3 už je trošku delší vzdálenost a každý zbytečný úbytek sil tam jde hodně cítit. Ty diváci viděli, že tahle zadní psala dobré body v prvním kole. Oh, high kick. Neznamená počítání. Znovu, trenéři mají pravdu, Herchl zkouší dávat dlouhou přední, ale okamžitě mu padají ruce, co už zatím Knedla Hojer nedokáže využít. Přesto bych dal tuto chvíli více bodů a že bychom teď měli přidělit někomu vítězství, tak Hojerovi, který je přesvědčivější v těch jednotlivých technikách. Herchl se rozběhl po svém soupeři, ale trošku o něj zakopnul a měl co dělat, aby nevyletěl po hlavě z ringu.
a je velmi těžko, hledají oba borci cestu na toho druhého. Herchl tam zkouší takové napůl Superman údery, kdy vlastně do toho úderu naskočíte a dáváte úder z přední nebo zadní ruky. Superman punch. Ne, není tam moc co budovat, ani z jedné strany. Teď už na, řekněme, přední sústupu. Co říct, možná ten zápas rozhodnou zkušenosti Hojera, který dvakrát tolik zápasů, co jeho soupeř. A především také to, že Hojer alespoň občas trefí hlavu Adama Herchla. Zatímco ten teď hodně nainkasoval. Něco na spodek, něco na hlavu. Poslední třetí kolo, Michal Knedla Hojer, v bílých rukavicích černých Adam Herchl. Je to zajímavé, to, co radí trenéři Herchlovi, tak to v podstatě používá Michal Hojer. Dává docela dost přední ruky, drží si ten distanc, který potřebuje a sem tam zakombinuje o něco správněji než jeho soupeř, i když teď Herchl konečně také dvakrát trefil. Nevím, jestli někdo kontroloval rukavice, ale ty Herchlové se mi zdají o polovinu menší. Než Hojerovi, nicméně to asi není pro ten zápas úplně nejpodstatnější, jakkoliv samozřejmě rozdíly v rukavicích by být neměly a pak, když by byly ve prospěch Herchla, což neříkám, že jsou, tak by to bylo pro něj velmi výhodné. Tak možná zatím nejlepší kolo pro Herchla, který trefil pár úderů ze přední. Ale jde na něm taky vidět, že už fyzicky umdlévá, no a tady on se vypivnul chránič. Ještě minutka do konce třetího kola. No a znovu hajky, který trefil Herchla a ringový teď zase dělá to, co se přiznám, že já osobně nemám moc rád. Počítání ve stoje, Herchl ukazuje, že je v pořádku. Bylo vidět, že i ten úder zasáhnul. No ale už nejsme mezi amatéry, takže dokud se stojí, tak a není to vyloženě melta, tak by ringový dle mého názoru měl nechat pokračovat. Teď je jasné, že tedy Hojer už vede hodně a že v podstatě pouze KO ve prospěch Adama Herchla může ten zápas rozhodnout. Ne, ale Herchl už na to nemá. Nevím, kde přišel ten moment, kde najednou už ten míry nechci říct z ničeho nic, ale najednou ztratil hodně fyzických sil a už nedával moc úderů. Ještě tam šáhá Hojer po spodcích svého soupeře. Dobré koleno.
Hojer to vidí, že Erkl má co dělat, aby popadnul dech. A snažil se ten zápas teoreticky ještě ukončit nějakým úderem na spodek. To se nedaří. Tak či onak se ale pro Michala Knedlu Hojera daří vítězství. 19. vítězství kariéře ke 13. porážkám. Pravou zábavu thajských králů vám přináší Thailand Exclusive Travel, váš průvodce na cestě Thajskem.